Ty vole, čtáč, oběhnu já technologii. Ne, jdem všichni za nás. Ale mám jako rozmazanou. Počkej, Vy máte štěstí, že to není zaostřený. Pardon, jaký jste zlapený David. Máš ty klíče? 3, 2, 1, teď! To jsem musel natočit. Počkej, já jdu před vás, to bude prdele. To je debil. Já se kryju. Musíš se dotknout lampy, Dělej! Řekl se běžet. Kolik to řekni, a něco. Julci. Dělejte, řekl se běžet. No co jako? Neprve s tím poťákem už. Můžeš to už vypnout? Můžu. Tak vypni. Ne.